V roce 1994 vtrhnula na trh revoluční real-time strategie Warcraft Orcs and Human, která popisuje první střet těchto dvou civilizací v království Azeroth, které je součástí světa Warcraft. Tato hra způsobila obrovský nárůst popularity tohoto žánru. Warcraft 2 Tides of Darkness je pokračování prvního dílu z předešlého roku. Hra byla přijata velmi pozitivně a prodalo se přes 2 miliony kopií. Druhý díl přinesl spoustu vylepšení, lepší grafika, pohádkovější ráz, přibyly letecké a námořní jednotky, obranné věže a pokračování příběhu. Třetí a zároveň poslední pokračování strategie Warcraft přineslo obrovskou změnu úplně ve všem, co bylo možné. Největší změna se nesla v přechodu do 3D grafiky. Příběh se odehrává ve snaze ukončit válčení mezi orky a lidmi, protože světu hrozí nebezpečí v podobě nemrtvých. Hra se stala tak oblíbenou, že měla i český překlad a dubbing, který se těšil obrovské popularitě. Co to je? Hurá do práce! Ano, pane! World of Warcraft byl vydán v roce 2004 k 10. výročí série. K původní hře již bylo vydáno celkem 6 datadisků. Hra drží rekord v Guinnessově knize rekordů za nejpopulárnější hru. Na celém světě hru hrálo ještě před vydáním datadisku Cataclysm již přes 12 milionů hráčů. World of Warcraft na rozdíl od ostatních předchůdců není hra typu real-time strategy, ale jde o žánr MMORPG. Ve hře se vaše postava pohybuje v rozlehlém virtuálním světě, setkává se, baví se a bojuje s jinými hráči, ale také s takzvanými NPC postavami. Některé z nich jsou určeny k zabíjení, jiné zadávají takzvané questy, což jsou úkoly, pomocí kterých je hráč postupně prováděn po celém světě. Kartní hra Hearthstone, která vznikla na základě oblíbenosti Warcraft, ve které se potkáváte snad se všemi hrdiny z příběhu. Popularita této hry roste neuvěřitelnou rychlostí a je třeba říct, že Česká republika je v této hře mistrem světa. Well played. V Heroes of the Storm se na bojišti scházejí všichni hlavní hrdinové ze všech her od Blizzard Entertainment, Diablo, Warcraft, Starcraft a Overwatch. Jedná se o hru, která se primárně odehrává v aréně a hraje se 5-5. A kterou hru ze série Warcraft máte nejraději vy?